Ale úžasný je, že Bůh tě stejně miluje pořád. Aleluja. Ať se pro tebe dělá to nejlepší. Amen. Aby mi zkusit tvoju lásku. To je pravda, pane, děkuji ti za tvou lásku. Ty má nasítíš. Ty má nasítíš. Zastup k nám. Vlij Duch Svatý na nás. Čakáme tě v soucněvaní. Ty se tam, který nás láskou cítíš. Amen, haleluja. Mne ti je za tvoju náruče. Na kraj nás pred nebezpečí. Ty se tam, který nás láskou cítíš. Počkej, já se modlím za Aničku ještě, aby si dal silu. A taky za Aninu se modlím, Bože, která má bolest, že jim obě dvě, že jim zemřeli maminky, pane, prosím tě, v jménu Ježíš, aby si uzdravil tu ránu jejich, Bože, aby si jim dal sílu všem projít. Dotkni se jich, Duchu Svatý, naplně svou lásku a mocí, pane. Haleluja. Prosím tě, pane, ve jménu Ježíš, posilni je na duchu, na duši, na těle, pane. Prosím tě za tvoji lásku, aby je naplnila, pane. Uzdrav každé zranění, pane, a každý, který je zraněn, pane. Prosím tě, Bože, jenom ty můžeš obvázat rány. Udělej to právě teď v jménu Ježíš. Děkuji ti za to, Duchu Svatý. Amen. Zostup. Měla jsem vizi, jak člověk podává do rukou druhému hodně kytek, bílé růže, ale spoustu kytic. Ale já to ještě další kytička. Danuško, už jednou do Messengeru a teďka takhle. Ale Bůh je dobrý. Nadíme. Dneska mě tolik lidí dalo kytiček skrze Messengera. Já vám moc děkuji, mě to tak potěšilo. Jedna sestřička každý den pravidelně vždycky něco pošle a pozbudí mě na ten den. Mě to tak těší, to je úžasný. Haleluja. Starší sestřička v Kristu, požehnaná. Láka, ty kvapení, je tvoje sláva. Že napamětám, čakáme tě s chválou, uctěvaním. Je tvoja sláva, že napamětám, ty má nasítíš. Děkuju, Naděnko, to je krásný. Má nasítíš. Ty má nasítíš, ty má nasítíš. Vás mám taky ráda se Soničkou. Zostup k nám, přijď Duch Svatý na nás, nakáme tě v soucněvaní. Ty se tam, který nás láskou cítíš. Prežíme za tvoju náruča. Nahraň nás pred nebezpečí. Ty jsi ten, který nás láskou cítí. On nás cítí svojí láskou. Amen. Děkuji ti, pane. Miluji tě, Ježíš. Tak moc tě potřebuji, Ježíš, ještě víc. Haleluja. Ať tvoje láska, pane, teče na lidi právě teď, jak přetéká. Naplně svojí lásku a mocí, Bože. A dotkni se lidi právě teď. Já si to moc přeju. Aby jsi naplnil svoji lásku, aby přetekla na lidi, který právě teď, pane,
sleduje, aby ovoce svatého ducha, aby ty duchu svatý se dotýkal těch lidí, Pane. Právě teď prosím tě, Bože, aby prožili tvůj pokoj, tvoji lásku, radost. Haleluja, prosím tě za to, Bože. Použij si mě teď jako svůj nástroj, Pane. Vyčistí mě úplně, Bože. Jak chceš ty. Dostupná. Znovu se modlím, Pane, a neustále se modlím, aby si očistil moje srdce, aby bylo čisté a zůstávalo čisté. Haleluja. Aby stále zůstává v čistotě a svatosti, aby si s ně mohl i použít. Drahý Ježíši, pomaž moje ústa, pomaž moje mysl, zmocně svým duchem a použij si mě pro lidi, kteří sledují právě teď. Jenom ty víš, co potřebují, Pane. Prosím tě, Bože, ve jménu Ježíš. Haleluja, děkujeme ti za tvoji náruč. Děkujeme ti, že nás ochraňuješ od všeho zlého, Pane. Děkuji ti za Tomáše, děkuji ti, že jsi ho připomněl v té Karviné, jak jsem se modlila za ní, Pane. Haleluja, děkuji ti, Pane, ve jménu Ježíš za jeho život. Děkuji ti, že se ho dotýkáš, Pane. Děkuji ti, že jsem si mohla připomenout, že on byl i na tom stadionu, Bože. Že se z ho dotknul, haleluja. Prosím tě, Pane, za Tomáše, aby naplnil dokonalý Boží plán ve svém životě. Děkuji ti za tuto krásnou ovečku, kterou tak moc miluješ, ať se naplní dokonalá Boží vůle v jeho životě, Pane. Dej mu, po čem jeho srdce touží, Pane. Děkuji ti, Pane, že vykonává dobré povolání hasiče, Pane. Haleluja, děkuji ti za to, Pane, že ho ochraňuješ ode všeho zlého. Prosím tě, Pane, abys ho posiloval na duchu, na duši, na těle. Dotkni se ho, Pane, právě teď. Mocné jméno Ježíš Kristus. Amen. Haleluja. Amen. Ježíš je Pán. Amen. Ježíš, náš Pán. To dělá Duch Svatý, Soničko. Ne já, Duch Boží. Víc moje oblíbená chvála. A víc. A duchem Božím naplňuj mě víc. A víc. Mě hodně pozbuzuje, když někteří z vás mě sledují. Opravdu, já se přiznávám teďka veřejně. Když Danušku vidím, já jsem pozbuzená v duchu hodně. Když ji nevidím, tak prostě ji hledám, aby se přihlásila, protože mi to hodně dává, to hodně pozbuzuje. A vás taky některé, haleluja, který mě sledujete pravidelně, já už zase vyhlížím, kdy budete sledovat, haleluja. Takže já jsem jí to osobně říkala, tak se ráda, že je věrná v tom, že se dívá, protože já vždycky jsem v klidu. Haleluja, teď to víte. Haleluja. Ježíši, naplňuj nás víc a víc. Naplňuj nás víc. Před tebou se sklání. Haleluja. A některý z vás, který mě sledujete pravidelně, tak já už vás vyhlížím. Haleluja, to je pravda. Bůh to ví. Haleluja. Tak jsem šťastná, když vás vidím, jak se přihlásíte. Haleluja. Děkuju vám moc za vaši věrnost. Haleluja. Jsem moc pozbuzená, jsem ráda za vás. Haleluja. Ať Bůh vám dá všechno, co potřebujete. Ať vás občerství a posílí na duchu, na duši, na těle. Haleluja. Já jsem vděčná za každého. Haleluja. Za všechno, co dělá Ježíš v mém životě. Za každého člověka, za každý rozhovor. Haleluja. Jsem vděčná mému Pánu, protože vím, že bych to nemusela mít. Já jsem si procházela období hodně velké samoty, kdy opravdu mě lidi vůbec nekontaktovali. To už je hodně dlouho. Byla jsem jenom s Bohem. Nikdo tam nebyl, nikdo nepřišel na návštěvu, nikdo mě nezavolal. Prostě byla jsem sama v bytě.
Nejdřív ze začátku to bylo pro mě hodně těžké. Ale pak Bůh ke mně promluvil a řekl mě, má dceru, já jsem si tě oddělil. Já chci být s tebou. A dneska na to vzpomínám, na to období, že to bylo pro mě velkým požehnáním. Protože u Bůh se mě opravdu dával hodně poznávat a vím, že to bylo hodně důležité pro můj život. Takže proto vím, že toto je milost Boží, že můžu být s lidma, že můžu být tady s někým, nejsem sama v bytě. Je to milost Boží. Všechno je to milost Boží, věřte mi. Haleluja, si to vážím, že nemusím být sama. Haleluja, já vyhledávám společnost věřících lidí. Já naopak, když už jsou další dobu nějak sama, tak se modlím, aby Bůh mě někoho přivedl. Proto jsem ráda teďka za tu sestru, která je se mnou teď tady v Brně, my se setkáváme. Mě to hodně povzbuzuje, já jsem vděčná za to, haleluja, že můžu s ní být, že se můžeme modlit, že můžeme mít obecenství, teď jsme měli večeři Páně. Zítra si taky uděláme večeři Páně, tak si nachystejte chleba a víno, že se můžeme vidět naživo osobně, protože mě to chybí osobní kontakt s věřícíma. Naplňuje nás Duchu Svatý. Amen. Sláva Bohu, ať ochraňuje, já to přečtu nahlas. Sláva Bohu, ať ochraňuje všechny bratry a sestry, naplňuje lásku a Božím pokojem. Ať ta vůně z nebe naplní vaše příbytky v jméně Ježíš. Děkuji ti, Pane. Amen. Haleluja. Ať se tak stane. Amen. Nádherný. Haleluja, Pane. Ještě jednou moc děkuju, že Danuška píše ty příspěvky a tak pozbuzuje, protože mě to samotno pozbuzuje hodně. Já jsem za to vděčná. Tě prosím, Pane, aby více lidí ještě pozbuzovalo. Haleluja. Aby ty dary proudily i skrze živé vysílání. Slovo Boží. Haleluja. Naplňuj mě, Páno Tvé, a svojí slávou jméno Tvé, svojí slávou, svojí mocí, a naplňuj nás, Duchu Svatý, a Duchu Boží, naplň nás. Duchu Boží, naplni nás. O, naplňuj nás, Duchu Svatý. Duchu Boží, naplni nás, Duchu Svatý. O, naplni nás. Oslavuj mé jméno Tvé, Ježíši. Naplň nás svojí slávu, svojí mocí, Duchu Svatý, Duchu Boží, naplň nás a naplň nás. Naplni nás, Duchu Svatý, naplni nás. Duchu Svatý, naplni nás. Duchu Svatý, Duchu Boží, naplni nás. Naplni nás, Duchu Svatý, Duchu Boží, naplni nás. Naplni nás, Duchu Svatý, oslavuj mé jméno Tvé. Oslavuj mé jméno Tvé. Haleluja, naplň každého, Pane, svojí slávou, svojí moci. Vyčisti nás každého, Pane, všechny, který sleduje, Pane. Očist jejich srdce, haleluja, právě teď, Pane, prosím tě za to. Řekni, jestli chceš, očisti, Pane Ježíši, mé srdce.
Právě teď očisti moji duši, ducha i tělo. Očisti právě teď. Haleluja, naplňuj nás, Duchu svatý. Naplňuj každého, Duchu svatý. O, Duchu svatý, Duchu boží. Naplň nás. O, ať jsme plní, naplň nás, Duchu svatý, naplňuj nás, Duchu svatý. O, Duchu svatý, naplň nás, Duchu svatý. Haleluja, Pane, já se modlím, aby mezi námi přebývala tvoje láska, harmonie, Pane, vykazuju taky ducha rozdělením. Svazuju ducha hádek, rozbroju ven ve jménu Ježíš. Haleluja, vyhlašuju pokoj Boží, lásku Kristovu mezi námi a jednota ducha. Amen. Haleluja. Kdo po Bohu přebývá, v lásce přebývá a Bůh v něm. Amen. Haleluja. Tak. Ještě jednu chválu a pak budeme zpívat Haleluja. Ty to znáte, moje oblíbená. Duch svatý naplňuje, vidím skleničku, jak se naplňuje vodou. Amen. Nemůžu to čtu jenom nahlas, aby lidi to taky slyšeli na YouTube. Já cítím, že přichází. Já cítím, jak přicházíš. Já cítím, jak přicházíš. Já cítím, jak přicházíš. Ty jsi tady, Ježíši, já cítím, jak přichází, ty přichází, já cítím, jak přichází. Máme zhromáždění, haleluja, okay, dobrý. Já vidím, jak přichází, on je tady, o, můj Pán je tady, já tě vítám, Ježíš, a uctívám tě, nádherný Ježíš. Já tě vidím, můj drahý Ježíš, já tě miluji, já se stáním před tebou. O, Pane, není nikdo jako ty. Já vidím, jak přichází. Haleluja, děkuji ti, Pane, že jsi tady. Já slyším, že jsi tady, můj Ježíš je nádherný. Já tě vzývám, já tě chválím, můj Ježíši, jsi nádherný, Pane můj. Já tě vzývám, já tě chválím, můj Ježíši. Můj Ježíš je nádherný, já tě chválím, já tě vzývám, můj Ježíši. Ježíš je nádherný, já tě vzývám, já tě chválím, můj Ježíši. Jsi nádherný ženichu můj, já tě vítám, já tě chválím, můj Ježíši. Ženich už přichází, haleluja, nevěsta se připravila. Nevěsta už čeká, ženich už přichází, je na cestě. Haleluja, děkuji ti, Pane. Už ho vyhlíží. Já vím, že přichází, já vnímám, já tě chválím, můj Ježíši, moje láska nádherná, já tě vzývám,
Já tě vnímám, Ježíši, já miluju tě, Pane můj. Já tě vzývám, já tě chválím, můj ženichu. Můj králi nádherný, já tě vzývám, já tě chválím, můj Ježíši. Jsi nádherný, Pane můj, já tě chválím, já tě cítím, že jsi tady. Můj Ježíši nádherný, já tě chválím, já tě vidím, můj Ježíši. O Duchu svatý můj, já tě vidím, já tě chválím, můj Ježíši nádherný. Vidím Danušku šaty na tobě bílé. Bílé šaty vidím na tobě, Danuško, nevěsta. Helenia, Boh tě moc poženej. Nevěsto Kristova. Vidím to. Připravuj se. Halleluja. A někteří z vás budete mít taky svatby. Už se to blíží. Ve správný čas, ve správnou dobu. Je to Bůh naplánoval, co tak stane. Jenom Bůh ví, kdy je ten čas, Pane Ježíši. Prosím tě. Ale mě nádherný Ježíš. Děkuji ti za tvoji přítomnost. Já tě uctívám, já tě chválím. Jenom ty jsi nádherný. Děkuji ti, Duchu svatý, za tvoji přítomnost. Haleluja. Haleluja. Ty jsi svatý, svatý, Hospodin zástupu. Země je plná tvé slávy. Ty jsi svatý, Pane. Haleluja, jsi svatý. Holy, holy, jsi svatý, Pane můj. Jsi svatý, králi můj. Jsi svatý, Ježíši. Haleluja. Pán mi ukazuje, že někteří lidé máte přítomnosti lidí, kteří tak nechválí a neuctívají Pána a oni ti brání ve vztahu s Pánem, aby si mohl prožívat Boží přítomnost. A já se za tebe modlím ve jménu Ježíš, aby Bůh změnil tvoji situaci. Ale do jakého se to týká? Není to jeden člověk, je to více lidí. Haleluja. Prosím tě, Pane, ve jménu Ježíš, děkuji ti, Duchu Boží, že právě teď napravuje všechno, co je potřeba napravit v jejich životech. Prosím tě, Pane, ve jménu Ježíš, aby lidé, kteří jsou v jejich přítomnosti, kteří zabraňují tvému duchu, aby mohli jednat v jejich životech. Prosím tě, Pane, ve jménu Ježíš, věřím, že je to tvá vůle a proto se modlím, aby jsi dal pryč. Prosím tě, Pane, ve jménu Ježíš, aby tvůj lid se mohl soustředit na tebe a mohl tě chválit a uctívat, aby přišla tvoje přítomnost, Pane, na tom místě. Prosím tě, ve jménu Ježíš, aby všechny vztahy, které nejsou z tebe, Pane, prosím tě, aby jsi napravil, Pane, u těch lidí. Prosím tě, ve jménu Ježíš, aby atmosféra svatého ducha mohla být v jejich životech i kolem nich. Děkuji ti za to, Bože, ve jménu Ježíš. Prosím tě, Pane, aby si to napravil ještě dnes. A děkuji ti za to, Otče, že nikoho nenutíš. A ten, který chce, Pane, prosím tě, Bože, který se chce opravdu oddělit od těch nečistých lidí, který má tu touhu a chce být sám a jít za tebou v čistotě a svatosti, prosím tě, abys mu pomohl. Prosím tě za to, ve jménu Ježíš, aby se tak stalo a odděluj ty nečisté duchy, Bože, od nich ve jménu Ježíš, aby mohli tě chválit a uctívat, Pane. Prosím tě za to ve jménu Ježíše Krista. Haleluja. Děkuji ti, Duchu svatý, za tvůj pokoj, který vnímám. A prosím tě za každého právě teď, Pane. Děkuji ti za tvou přítomnost, která je tady na tomto místě. A prosím tě, aby se zvedl lidi.
aby prožili tvůj uzdravující dotyk, osvobozující dotyk, Pane, právě teď. Mně Ježíš, chválím tě, uctívám tě. Pokud máš bolest, dej si tam ruku. Někdo má bolest tady na hrudi. Ve jménu Ježíše Krista, já vykazuju tu bolest z té hrudi ven. V mocném jménu Ježíš Kristus. Holy Spirit, touch. Holy Spirit, touch. Duchu svatý, dotkni se právě teď. Každá bolest odchází ve jménu Ježíše Krista z hlavy. Ve jménu Ježíše Krista z celého těla. Ve jménu Ježíš Kristus. Haleluja. Pokud máš problémy s krkem, máš tam polyp nebo nějaký jiný virusek, haleluja, modlím se za tebe ve jménu Ježíš, dej si tam ruku, já proklinám ten kořen tohohle polypu, tohohle nádoru, který se udělal ve jménu Ježíš, ať zaschne ten kořen. Mocné jméno Ježíš Kristus, já ničím ten nádor, mocné jméno Ježíš Kristus a ten vírusek a říkám, mocné jméno Ježíš Kristus, odejdi a už se nevrací, zmizni v mocné jméno Ježíš Kristus. Děkuji ti, Pane, ve jménu Ježíš, že se dotýkáš lidí právě teď v jméně Ježíš, jsou uzdravující moci. Duchu svatý, dotkni se právě teď ve jménu Ježíš. Haleluja. Oheň Ducha svatého. Moc Ducha svatého, moc Ducha svatého. Moc Ducha svatého, moc Ducha svatého, děkuji ti za to, Pane. Haleluja, ve jménu Ježíše Krista z Nazareta. Duch Boží se vás dotýká, haleluja, sláva tobě, Pane. Haleluja, haleluja, chválím tě, Pane, a vyvyšuji tě, Bože, protože jenom ty jsi hoden, Beránku Boží. Nádherná svatá přítomnost je na tomto místě, jenom se dotýká, holy, holy. Holy, holy, děkuji ti, Pane, haleluja. Taky ničím, haleluja, ve jménu Ježíš, já ničím právě teď v autoritě jména Ježíš, ducha nemoci znovu v životech lidí ve jménu Ježíš. Odejdi na pusté místo, už se nevracej. Mocné jméno Ježíš Kristus, amen. Haleluja, uzdravení. Pan se dotýká vás, někteří cítíte elektriku. Pokud se to týká tebe, udělej aspoň like, aby věděla, nebo teplo cítíte někteří, nebo mrazení, mráz vám jde po zádech, někomu jde po páteří, dokonce udělej like. Haleluja, ať vím, že jsi to ty. Haleluja, amen. Já vím, že Bůh se dotýká. A dotýkej si ještě víc Duchu svatý. Holy Spirit, touch. Duch svatý, Duch svatý, dotkni se právě teď ve jménu Ježíš Kristus. Amen. Bůh je dobrý. Amen. Haleluja. On je nádherný náš Pán. Amen. Haleluja. Tady máme svatou přítomnost. Mě se ani nechce kázat. Já si to chci jenom užívat. Haleluja. Další like. Výborně, Naděnka. Haleluja. Děkuji ti za like. Haleluja, Pane můj, haleluja, ty jsi nádherný, já vnímám Boží přítomnost, ty na mě padla, haleluja, haleluja, ty Boží je tady, haleluja, on je nádherný, miluji jeho přítomnost, jeho svatou jemnou přítomnost, haleluja, děkuji ti, Duchu svatý, haleluja, haleluja, objímej všechny, Duchu svatý, tak ráda bych každého objela, tvoji lásku a udělej to ty Duchu svatý za mě. Haleluja. Amen. Amen. Vidím lajky. Děkuji vám moc. Haleluja. Bůh je dobrý. Já vím, že se dotýkám, že mi se taky dotýká a hodně. Haleluja. Děkuji ti Duchu svatý. Děkujeme ti. Amen. Dneska bych chtěla mluvit na téma nasměruj si správně svůj život vírou. Haleluja. Nebo nastav svou víru správným směrem. Nastav svou víru správným směrem. Hodně důležité, aby jsme opravdu svoji víru nastavili správným směrem, protože od toho vlastně se vyvíjí náš duchovní život. Haleluja. Někdy říkají lidé, že nemají míru víry, ale to vůbec není pravda. Míru víry máme všichni. A někdy říkají, kdybych já měl víru, hory bych přenášel, všechno by bylo jiné. Ale ty víru máš. Každému byla dána míra víry. Pokud jsi přijal Ježíše Krista jako svého pána a spasitele, haleluja,
tak si obdržel víru. Jo? Obdržel si víru k tomu, aby si měl opravdu všechno, co potřebuješ pro svůj život. A zároveň, aby prostě si všechno taky obstál a abys mohl skrze tuto víru si vlastně stáhnout věci, co potřebuješ ke svůj duchovní i běžný život. Proto ti byla daná míra víry, aby jsme překonávali všechno v našem životě a zároveň, aby jsme měli všechno, co potřebujeme. Proto nám to Bůh dal, protože jsme jeho děti, on nás miluje, on je milující otec a proto chce, aby se nám dařilo dobře. Boha netěší, když my se trápíme. Jo? Protože Bůh miluje svoje děti a to mě několikrát prostě ukázal, jak moc miluje každé svoje dítě. Ty jsi milované dítě. Ani kolikrát nevíme, jak opravdu Bůh Otec nás miluje, ale vidíme to na skutcích, protože láska se projevuje skutky. Pokud někoho miluješ, tak mu budeš prokazovat, že jo? Budeš prokazovat mu dobro, budeš něco pro něho dělat, protože ho miluješ, chceš pro něho to nejlepší. A Bůh Otec úplně stejný, Bůh Otec je ještě lepší. Takže Bůh Otec tě miluje a proto ti chce prokazovat dobro. Haleluja. Bůh nedává žádné špatné věci a už vůbec ne svým dětem, který tak moc miluje nikomu, protože Bůh je láska a to znovu tady zdůrazňuju. Takže proto Bůh nedává žádný nedostatek, žádné nemoci, prostě nedává nic takového, protože Bůh je láska. Bůh nám dává opravdu štědře a nadmíru, míru natlačenou přetekající. Ale samozřejmě tady je na nás, jestli to vezmeme nebo ne. Dáme si takový příklad, vlastně tatínek, který má dvě děti, jedno dítě. Je takový smělejší a druhý dítě není tak smělý. A ten tatínek prostě má pro oba dva čokoládu. A to dítě, které je smělé a chce prostě tu, má chuť na tu čokoládu, tak prostě dělá všechno pro to, aby si tu čokoládu vzalo. A vlastně prosí tatínka, aby mu dalo tu čokoládu a pak vlastně věří tomu, že mu tatínek dá tu čokoládu a proto vlastně pak obdrží tu čokoládu. Ale to druhé dítě už tak smělé není. A prostě neprosí tatínka o tu čokoládu, i když ten tatínek tu čokoládu mu chce dát. Ale to dítě ho neprosí a tím, že ho neprosí o tu čokoládu, tak tu čokoládu nedostane. A přitom ten otec má čokoládu pro obě dvě děti. Takže takhle je to s Bohem Otcem. Teď mi dává takový obraz. Bůh ti dává tu čokoládu, Bůh ti dává to nejlepší, ale ty si to musíš vzít ve víře. Poprosit tatínka, aby ti ji dal a nečekat. A to je ono. Takže je potřeba, aby jsme opravdu pochopili, co je víra. Protože pokud pochopíme, co je víra a začneme žít tím správným směrem ve víře, pak budeš mít opravdu všechno, co potřebuješ, naplníš taky dokonalý plán ve svém životě. A věřím, že teďka v posledních časech o to víc je to důležitější, aby jsme opravdu porozuměli tomu, jak kráčet ve víře. Protože my jsme byli stvořeni k tomu, aby jsme viděli věci neviditelné než viditelné. Když zavřeš oči, měl by si vidět víc věcí, než když je máš otevřený. Měl by se dívat na věci duchovní a nedívat se na věci tělesnýma očima. Já jsem dneska tak hodně přemýšlela, ten obrázek tady nemám, ale možná jsem ho mohla nějak vyfotit nebo prostě pro vás připravit. Ale mám to na Facebooku, vy, který jste se mnou na Facebooku, tak asi zřejmě sledujete živé vysílání, proto jste i na Facebooku. A tak já tam mám obraz, můžete se pak na to podívat. Je tam takový obrázek, stojí tam čtyři muži a každý z nich se dívá prostě různým pohledem. Je jeden ten problém, nebo vlastně každý se dívá z toho stejného okna a je tam vlastně stejná ta krajina, stejné prostě ty věci a jsou tam čtyři muži a všichni se dívají různým pohledem. Ale dvě. A takhle to přesně je. My se máme dívat tím správným pohledem a tak, jak jsem kázala, myslím, je to, já nevím, jak už je to dlouho, ale prostě, že se máme dívat v jeho světle. To znamená z pozice Božího slova. Takže máme se dívat i z pozice víry. Jo? Skrze víru opravdu můžeš mít ten život, který Bůh pro tebe připravil.
A znovu opakuju, Boha Otce netěší, když ty nemáš, co potřebuješ ke svému životu. Když vidí, jak žiješ. Protože my jsme královské kněžstvo, my jsme vyvolený národ, jo, který náleží Bohu. A protože jsme královské kněžstvo, tak Bůh nás chce vším zahrnovat. Jo? Haleluja. 2. list Korinským, 4. kapitola, 18. verš, a taky má s každým plán. Aby jsme do toho plánu vešli, tak musíme být naprosto poslušní Duchu Svatému ve všem, co nám řekne Duch Svatý, tak je potřeba, aby jsme udělali. Pokud lidé si jdou svou vlastní cestou, Bůh to dovolí, ale přinese to jejich ovoce. Jo? Ale ještě to neznamená, že nepřestane být jejich otcem. Jo, Bůh otec svoje děti neopouští, oni ho opouští, ale on ne. On dělá všechno proto, aby se k němu zase vrátili. Ale to ještě neznamená, že naplní ten dokonalý boží plán ve svém životě, potřeba poslušnost, a proto máme i Ducha Svatého, Duch Svatý nás vede. Jo? Je mnoho věřících, kteří nenaplní boží plán ve svém životě, ale neznamená to, že nepůjdou do nebe. Jo? Můžou činit pokání ze svých hříchů, a stejně půjdou do nebe, ale nemusí je naplnit. Já si vzpomínám na Raina Dabonkeho, on vlastně jednou vydával svědectví, teď už je u Pánu, velký boží muž, pro mě teda opravdu byl hodně velkým vzorem, já jsem měla tu čest se s ním setkat v Německu na konferenci v Karlsruhe, myslím, že to bylo v roce 2005, když jsem tam měla přímo sloužit, takže pro mě to byla velká čest, prostě slouží v této službě a jsem viděla, jak to tam funguje, jak se při zhromáždění modlí, jak to tam zajišťují na tom stadionu všechno, jo. Takže jsem viděla i to zákulisí, my jsme se modlili a během toho zhromáždění tam byl modlitevní tým, který se neustále modlil, proto prosíme lidi, aby se během živého vysílání modlili nejenom předtím, to je hodně důležité. Aby Bůh mohl jednat, je potřeba modlitev, proto já jsem věčná za každého, který se modlí a oni se modlili během zhromáždění. Skupinka lidí modlili se a prostě Bůh pak mohl jednat na tom místě. A když jsem byla na tom zhromáždění s Reinhardem Bonkem, nejenom, že tam byla velká boží přítomnost, která změnila můj život, ale on osobně, pak vlastně my jsme směrovali lidi, tam bylo tolik lidí, on se rozhodl, že na každého bude vkládat ruce. A stál, myslím, že to bylo tenkrát na nějaké židli. A myslím, že to byla židla. A vlastně, když přišel někdo k němu, on na něho vložil ruce. A takhle chodili ty davy lidi. A my jsme vlastně směrovali ty davy lidi, aby prostě tam nebyl chaos, aby to šlo tak, jak to má být, ještě s jedním bratrem. No a já jsem říkal, já tam půjdu taky. Tak jsem tam šla taky. Vložil na mě ruku a prostě projela mě taková elektrika silná, úplně něco jako elektrika v těle. Já jsem začala chválit Pána, ani nevím jak, to bylo tak mocné. Já jsem začala tancovat v duchu, ani jsem nevěděla prostě, co se se mnou děje v tu chvíli. A můj život se změnil od té doby. Takže já jsem měla tu čest a vzpomínám si taky, že jsem seděla tam na shromáždění a byli tam zrovna pastor ženy, to já jsem nebyla ještě pastor vůbec. A kázali v moci a síle Ducha Svatého a já jsem tam seděla a teď oni kázali v té moci, hlavně to byly černošky, já miluju černošský národ, černoky, že jsou takový hodně temperamentní, já sama jsem temperamentní, tak já to miluju. Ale já miluji každého člověka, já nedělám nějaký rozdíly, ale miluji prostě černoši, že jsou temperamentní. A oni kázali v moci a síle ty černoši, ještě jsem řekla, on tady má ženy pastor, no to je úžasný. A jedna ta černoška, ta pastor mě hodně zaujala, ta opravdu chodila v moci boží, to bylo tak mocně. A já jsem říkala Bohu, to bylo úžasný, kdybych já prostě takhle taky kázala v takové moci. A Bůh mi říká, ty mezi ně patříš, má dceru. Aleluja. Takže už vlastně dopředu mi říkal ty věci. Pak si vzpomínám, že jsme byli opět v Německu. Byli jsme ve Frankfurtu nad Mohamnem. Tam mají úžasný takový obchodní dům, takový zajímavý jako pavučina. To bylo
A je to hodně dlouhý schody, to si pamatuju, že jsme jeli, to je obrovský dům, jeli jsme nahoru, jeden obchod, tam se jmenovalo jako plážový písek, tam měli odplavek jako k moři, já miluju moře a mě to tak zajímavě udělaný, tak jsem si to tak zapamatovala. A prostě měli tam takový zajímavý obchody, obrovský dům, to si vzpomínám. A byli jsme pozvaní prostě do jedné církve, kde to vedla černošská pastor. A bydleli jsme prostě u ženy zase u černošky, protože to byly černoši, já jsem tam byla jediná bílá. Ne, dvě jsme tam byli, pardon, ještě jedna sestra tam byla taky bílá, jinak byli to všichni černoši tam. To bylo skvělý. A my jsme bydleli u ženy, ona byla apoštol, ta žena. Ta černoška, taky úžasná boží žena. A s ní tam žila ještě jedna sestra, která se o ní starala, o tu apoštol, vlastně ji vařila, uklízala a byla nadšená, že jí může vlastně takhle pomáhat s domácností a ze vším. A já tenkrát mě Bůh pro ní dal slovo a já jsem jí řekla, takže sloužíš vlastně boží ženě, tak Bůh tě povýší. A sloužíš jim věrně. A ona mě říkala svědectví, úžasně, já jsem se i za ní modlila tenkrát, že měla něco s hlavou, že měla něco s mozkem a vypadalo to, že opravdu už nikdy se z toho nedostane a Bůh měl zázrak v jejím životě. A úplně uzdravil ten její mozek a po několika letech jsem se pak dozvěděla, že tato žena ještě víc postoupila vlastně, než ta apoštol, ještě víc ji Bůh požehnal, protože sloužila té boží ženě, takhle Bůh to dělá. On odměnu opravdu dává. Haleluja. U mě to bylo taky tak, že jsem sloužila boží mužům, haleluja, hlavně boží mužům a takže mě Bůh pozvedal. Takhle to přesně je, toto jsou prostě jeho, jeho principy boží. Haleluja. A já jsem byla pozvaná do té místní církve, nevím, proč vám to mám říct, ale Duch Boží to chce odkryt. A já jsem byla pozvaná do té církve, kde to vedla pastor Černoška. A mě vždycky zajímavé bylo, že kdekoliv jsme byli a byly černošské ženy, tak byly vždycky silný a všechny ty černošské ženy silný mě objaly, ale s takovou láskou a srdečnou, to bylo nádherný. A tato pastor mě objala, ona, to byla velká církev, ona si mě pozvala dopředu, jako mě ženu. A to bylo prorocky, já jsem to pak mě to vysvětloval. Duch Boží, že to bylo prorocky, že vlastně ona mě objala, jako pastor, ovečku a budoucí pastor mě uměl. Právě proto to bylo prorocký a vlastně začali jsme zpívat. Já tě potřebuju, ty mě potřebuješ a to si mě moc líbilo, ta chvála, protože tak to je. Takže jsme tancovali a chválili jsme pána společně a to byl pro mě takový silný zážitek. A byla tam hodně velká přítomnost boží. Takže já mám různé zážitky, které jsem měla, chvála Bohu za ně. Takže já osobně jsem se mohla setkat vlastně s tím nádherným Bohem. A byla jsem z toho nadšená, že Bůh mi vlastně dal tu milost. Haleluja. A on vlastně, než vstoupil do té služby v Africe, tak vlastně Bůh mu to ukazoval už dávno předtím. Ale všechno má svůj čas a pravou chvíli. Ale pak taky dával vlastně svědectví o tom, že nějaký evangelista v Africe už pak nepokračoval v té službě. A Bůh si ho prostě vybral, jo, aby tam pokračoval. Takže to je ono. Když jeden nejde, jde druhý, tak to říkám. A když nejde druhý, jde třetí. Jo. Takže boží plán nikdo nezastaví a pokud lidé nejsou věrní, tak už si použije další. Ale já se modlím za vás, aby vy jste naplnili svůj osud Kristu Ježíši. Haleluja. Aby Bůh si nemusel místo vás někoho použít. Takže 2. list Korinským, 4. kapitola, 18. verš nám říká. Haleluja. 2. list Korinským, 4. kapitola, 18. verš nám říká. Nám, který nehledíme k viditelnému, nýbrž k neviditelnému. Viditelné je dočasné, neviditelné je však věcné. Takže boží slovo říká, že nám, který nehledíme k viditelnému, jo? To je ten pohled z okna. Já se
dívám na ty věci neviditelné. Nedívám se na ty věci viditelné v mým životě. Nýbrž k neviditelnému. Viditelné je dočasné a neviditelné je však věcné. Jo? Haleluja. Takže viditelné je dočasné, neviditelné je věcné. Takže Bůh se o tebe stará. Bůh se o tebe stará každý den. 100%. Protože on je milující otec, takže on tě miluje, stará se o tebe. Bez ohledu na to, jaký máš problém a jaký máš výzvy ve svém životě. Cokoliv si procházíš ve svém životě. Haleluja. Čemukoliv čelíš, Bůh se neustále o tebe stará 24 hodin. To je pravda. Boží slovo taky říká, že on dal svým andělům příkaz, aby nás chránili ve dne v noci, aby se nám nic nestalo. Bůh se o nás opravdu stará i o naše bezpečí. Někdy to možná necítíš, ale to neznamená, že to tak není. Jo? Bůh se o tebe stará neustále. Haleluja. A taky chce, aby si to užíval, tak jak jsem říkala, haleluja, že Bůh nemá zálibu, když lidé jsou zklamaní, jsou sklestí, mají deprese, protože toto nepochází od Boha, ale od Satana. No, Bůh chce, aby si byl šťastný, aby si prožil šťastný život uprostřed trápení, uprostřed těžkostí. Proto ti dal Ducha Božího, proto ti dal Boží slovo, proto ti zjevuje principy, jak opravdu žít ten šťastný život. Proto ti Boží slovo říká, že mají se neustále radovat. Jo? Filipský 4. kapitola 4. verš. Že se máme radovat, pojďme se na to podívat. Filipský 4. kapitola 4. verš. Filipské 4. kapitola 4. verš nám říká. Radujte se v Pánu vždycky, znovu říkám, radujte se. Takže máme se radovat v Pánu vždycky, opět se radovat. A dále ten verš pokračuje, 5. verš. Vaše mírnost, ať je známá všem lidem, Pán je blízko. Takže vaše mírnost, ať je známá, Pán je blízko. Jo? Haleluja. Takže máš se radovat vždycky. Někdy lidé mě říká, ale to nejde, to není pravda. Vždycky se může začít radovat. Možná se ti ze začátku nechce, ale překonej to a pak prostě přináš se k tomu Duch Svatý a raduješ se. Nemyslíte si, že mě pořád se chce prostě radovat, ale já to překonávám a pak si k tomu přidá Duch Boží a pak se raduju, protože radost je tvoje síla. Nenech si vzít a ukrást radost, protože ďábel ví, když ti ukradne radost, takže ti to vezme sílu, protože radost je naše síla. Jo? Radost je tvoje síla. Pamatuj si, udržuj se v radosti, aby ses udržel v radosti, potřebuješ k tomu víru. Jo? Nehemiáš. Haleluja, haleluja. Nehemiáš. Ježíš je Pán. Nehemiáš, 8. kapitola, 10. verš. Radost Hospodina bude vaší záštitou. Pojďme se na to podívat. Takže Nehemiáš, 8. kapitola. 10. verš. Dále jim řekl, jeste tučná jídla, pijte sladké nápoje a posílejte dárky těm, kdo nemají nic připraveno. Jo? Takže tady jsou pokyny daný. Dnešní den je zajisté svatý našemu Pánu. Netrapte se. Jo? Netrapte se. Radost Hospodina bude vaší záštitou. Já vám poradím, jak zvýšíte radost ve svém životě, když začnete obdarovávat lidi. Nemusí to být jenom finance, můžeš pro lidi něco udělat, pak budeš mít radost. Já jsem poslouchala kázání Joymere, která vlastně mluvila o tom, jak si zvýšit radost. A já jsem to začala dělat ve svém životě. A modlím se, co můžu udělat prostě pro někoho každý den. A věřte mi nebo ne, ale je to pravda.
pak přijde ta radost. Když můžete pro někoho něco udělat, přijde radost. Když finančně někomu pomůžu, přijde radost. Když duchovně někomu pomůžu, přijde radost. I třeba fyzicky někomu pomůžu, přijde radost. Záměrně prostě toto taky dělám. Haleluja. Ale nejenom z povinnosti, ale prostě, abych taky požehnala ty lidi. Stejně jako se rozhoduju, že každý den budu prostě uvolňovat tu lásku. To je rozhodnutí. Jo? To není prostě automaticky, to je rozhodnutí, že budeš milý, že budeš příjemný, že budeš vydávat ovoce ducha, že budeš trpělivý, že se budeš sebe ovládat. Bez Ducha Svatého to nejde. Jo? Haleluja. Každý z nás prostě máme slabiny. Nehemiáš je to, jo? Nehemiáš, 8. kapitola, 10. verš, Soničko, haleluja. Haleluja. Děkuji, Tomáši. Takže radost je naše síla. Udrž si tu radost. Jo? Haleluja. Děkuji vám. Jan 16. kapitola, 33. verš, takže Evangelium Jana. Když tak se pak podívejte na ty verše. Jan 16. kapitola, 33. verš. Já svou víru nikdy nestrácí, ke starým žádostem se nevrací, věřím v tebe. Já vždycky mám radost, když můžu kázat. Když děláš to, co máš dělat, tak máš vždycky radost. Já mám radost, když můžu kázat Boží slovo. Když můžu s vámi takhle komunikovat, já mám radost. Přijde Duch Boží. Když chválím Pána, mám radost. Jo? Haleluja. Mě to těší samotnou. Amen. Haleluja. Jan 16. kapitola 33, 33. verš. Já to nedělám z povinnosti, já to dělám z radosti. A dělám to z lásky k Ježíši. Já už se vždycky na to těším, až budu kázat. Haleluja. Dneska jsem spočinula s Pánem trochu delší dobu, proto se vám omlouvám, že jsem to tak posunula, to vysílání, pak ještě jsme se modlili, takže omlouvám se vám, že jsem vám napsala v 17 hodin a nakonec to bylo až později, takže se vám omlouvám moc, protože jsem to nesněhla na tu hodinu. Takže mě promiňte to, Jan 16. kapitola, 33. verš. Jan 16. kapitola, 33. verš. Ježíš jim odpověděl, teď věříte, hle, přichází hodina, již je zde, kdy se rozprchnete každý do svého domova a mě necháte samotného. Ale nejsem sám, neboť Otec je se mnou. To se v podstatě děje teď v mém životě, když se všichni rozprchli fyzicky. Haleluja. A já jsem se svým Otcem. Zůstala jsem sama, ale jsem se svým Otcem. Haleluja. Amen. Takže Jan 16. kapitola, 33. verš. To jsem vám pověděl, abyste nalezli ve mně pokoj. Ve světě máte soužení, ale schopte se, já jsem přemohl svět. Předtím to byl 32. verš, jo, a teď je to 33. verš. Takže ten 30. to byl 32. a teď je ten 33. verš, to jsem vám pověděl, abyste nalezli ve mně pokoj. Ve světě máte soužení, ale schopte se, já jsem přemohl svět. Takže schopte se, já jsem přemohl svět. Haleluja. Amen. Takže Bůh nám říká, aby jsme se schopnili, že On přemohl svět. Když přijde nějaká těžkost do tvého života, každý z nás něčím čelíme. Nikdo z nás není ten, který by nečelil nějakým problému nebo těžkostem. Ale tady ti Boží slovo říká, že máš mnohé soužení, ale že se nemáš bát, že Ježíš přemohl svět. Ježíš ti to sám říká, neboj se. Jo? Proto nám říká ve slově 365krát, neboj se. A ten 33. verš, to jsem vám pověděl, abyste nalezli ve mně pokoj. Ve světě máte soužení, ale schopte se, já jsem přemohl svět. Haleluja. Takže já jsem přemohl svět. Haleluja. Amen. Takže On přemohl svět. Chvála Pánu, že Ježíš přemohl svět. A chvála Bohu, že i když se všichni rozprchnou, Bůh s tebou zůstane. To je pravda. Haleluja.
Chvála Pánu. Takže nikdy nedovol ničemu ani okolnostem, aby tě znechutili ve víře. Kráči ve víře. Jo, někdy je to opravdu hodně těžké. Já to sama vím, co to je. Jako člověk musí hned doslova začít se modlit, dívat se na Ježíše. Nejlepší je mít taky nějakého duchovního přítele, s kterým to rozebereš. Prostě nejlepší je to s pastorem, ale pokud prostě v tu chvíli nemáš nějak možnost, tak nějakým duchovním přítelem, který opravdu je naplněný duchem, abyste se za to pomodlili, protože pak přijde prostě pokoj a úleva. Jo? Haleluja. Samozřejmě nejlepší je to s Bohem, ale někdy je dobré, když se s někým spojíme. Haleluja. Se ti uleví a taky prostě Bůh se tě dotkne a brzy, kde jsou dva, tak on je uprostřed nich, takže se pomodlíte, prostě sdílíte se o té věci a přijde pokoj. Ale já vám to doporučuju a pokud někoho nemáš, tak prostě se modli a Bůh někoho ti dá. Bůh ho přivede, jo, nemusíš se bát. Haleluja. Římanům 8. kapitola, 28. verš. Jenom se modli, důvěřuj Bohu a Bůh ti ho dá. To je pravda. Římanům 8. kapitola, 28. verš. Samozřejmě ujistí se taky, že ten člověk nikde nic nebude říkat, protože se může stát, že se budeš někomu svěřovat a pak se budeš dozvídat věci, co mně se to takhle stává. Haleluja. Takže už si dávám pozor, protože vím, odkud vytrvané, jak se říká, takže říkám nic neříkat. Haleluja. Dotyčné osobě, protože pak prostě se to šíří dál. Takže pozor na to taky, jo. Haleluja, když svěřujete třeba nějaké věci, tak se modli, komu to může říct, protože se vám může stát, že to pak budou vidět úplně všichni. Jo? Takže pozor na to, komu se svěřuješ. Modli se a Bůh ti prostě ukáže, kdo. A pokud to někomu řekne, že pak ti to řekne třeba 10. člověk, tak je jasný, prostě, že ten člověk si to nenechal pro sebe a je to varování do příště, nic neříká. Římanům 8. kapitola, 28. verš nám říká. Římanům 8. kapitola, 28. verš. Víme, že všecko napomáhá k dobrému těm, kdo milují Boha, kdo jsou povoláni podle jeho rozhodnutí. Takže víme, haleluja, tady to říká Boží slovo, ještě jednou, ten 28. verš. Víme, že všechno napomáhá k dobrému těm, kdo milují Boha, nebo ti, kteří Boha milují. Všechno napomáhá k dobrému, takže Bůh si vlastně ty špatné věci proměňuje v dobré. To je pravda, haleluja, to říká Boží slovo. Napomáhá k dobrému těm, kdo milují Boha, kdo jsou povoláni podle jeho rozhodnutí. Jo? My jsme povoláni podle jeho rozhodnutí. Nejsi tady náhodou. Každý z nás je vyvolen a předurčen k určitýmu úkolu a všechny věci, které jsou negativní, napomáhají k dobrému. Vyhlašuj to slovo, řekni, že je to na Boží slávu. Haleluja. Takže tvůj život je v Kristu vítězný. Proto nám říká Římanům 8. kapitola, 37. verš, ale v tom ve všem slavně vítězíme mocí toho, který si nás zamiloval. Jo? Takže my slavně vítězíme mocí toho, který si nás zamiloval. Že odmítni prostě se taky uspokojit něčím menším. Jo? Haleluja. Prožij ten svůj život naplno. To je úžasný, protože zítra už tento den nebude. A záleží na tobě, jak ty si to užiješ ten den. Jo? Ty můžeš být šťastný každý den, užívat si to, vyhlašovat slovo, očekávat dobré věci. Dneska mě psal jeden bratr, že se dívá vlastně na to vysílání a že začíná dělat to, že přestal mluvit o sobě negativně, o negativních věcech a že se úplně cítí jinak. Že mě za to moc děkuje, že prostě si to vzal a že je to prostě úplně jiný, že od té doby, co mě sleduje, je pozbuzen a prostě dělá ty věci, které já mluvím tady a že se mu změnil jeho život.
Haleluja. A to je ono. Dívat se tím správným pohledem, vyhlašovat jiné věci, nepřemýšlet negativní věci. To neznamená, že ty negativní věci nejsou. Lidé budou negativní, lidé budou mluvit negativně, budou se dít negativní věci. Ale ty se rozhodní, že ty, jak říkala Jamie, mě se tady vy, že pokud přijde na tebe nějaký pocit nebo hněv, ani nevstupuj na palubu. To znamená, nevstupuj s nima ani na palubu. Pokud někdo kolem tebe mluví negativně, nevstupuj s ním na palubu. Jo? Prostě zaříď se podle toho a vůbec prostě to neposlouchej. Nevstupuj na palubu, protože pokud pustíš do své mysli negativní věci, ať chceš nebo nechceš, prostě ovlivní tě to. Dávej si pozor, chraň si svoje srdce, z něho vychází život, chraň si své myšlení, protože pak budeš to mluvit a tím pádem, když to budeš mluvit, budeš to žít. Jo? Chraňte si, nedívejte se na televizi, na světské filmy. Já se nedívám několik let a mě to vůbec nechybí. Jo, já jsem překvapená naopak, že lidé se dívají prostě na světské filmy. Já to nesoudím, já jsem z toho překvapená, protože tam je tolik hříchů. Někteří křesťané mi říkají, já se jdu dívat s dětma na pohádku. V dnešní době pohádky jsou dělané tak, že je tam hodně okultismu. A prostě takový věci hříšný. Pozadí, že pak vlastně na ty děti to má vliv. Jo. A když máte nějakou křesťanskou, prostě, když máte nějakou křesťanskou pohádku nebo nějaký příběh, opravdu to zjistí, jestli je to v pořádku všechno, než ty děti se dívají. Já si vzpomínám na jednu rodinu, nebudu jmenovat kdo, já jsem u nich byla jednu dobu. A dokud se ty děti dívají líp prostě na ty křesťanské filmy a křesťanské pohádky, bylo všechno dobré. A pak se začali chovat divně. A já jsem říkala, no to je divný. Pak jsem tam přijela zase za nějakou dobu. A pak jsem si všimla, na co oni se dívali. Na světské filmy se dívali. Město bylo do pláče. Pouštěli si relaxační hudbu, což je vlastně zatím taky okultismus. Jo, meditační hudba. Pokud není křesťanská stoprocentně, prostě je v tom okultismus. Jo. Vy opravdu dávejte si pozor na tyto věci, protože pak se otvíráte takových věcí a má to dopad na váš život. Já sama jsem se rozhodla už před lety. Tady to říkám veřejně. Já jsem byla, jak se říká, televizní maniak. Než jsem přijala Ježíš, já jsem byla pořád u televize. Hlavně u písniček jsem byla, já jsem poslouchala ten kanál MTV, já nevím, jestli to ještě existuje. A já jsem to poslouchala pořád, světskou hudbu a dívala jsem se pořád na televizi a prostě jsem byla závislá na televizi. Ale pak, když jsem přijela Ježíše a Ježíš prostě mi začal ukazovat, prostě, že to není dobrý pro můj život, za prvý, že jsem závislá na to a za druhý, prostě, že tam nejsou dobrý pořady pro můj život, že to ovlivňuje můj duchovní život a řekl mi, ať vyhodím televizi. A teď poslouchejte pozorně. Zrovna jsem měla novou televizi, která nebyla vůbec levná. Pověsila jsem si ji prostě na stěnu a Duch Boží ke mně promluvil, abych tu televizi vyhodila. No a já jsem to udělala a vůbec to nelituju. Jo? Jednu dobu jsem se dívala na křesťanské filmy, jako občas, teď už se nedívám ani na křesťanské filmy. Teď už jsem hlavně ve slově, jsem s pánem a prostě dělám jiné věci. Jo? Ale já vám nezakazuju křesťanský film. Když je křesťanská pohádka, křesťanská filmy, je to v pořádku. Jo? Někdy se dívám teda na YouTube, třeba Sítro, sleduju nějaké pořady. Ale převážně jsem v Bibli a jsem opravdu s pánem a jsem v modlitbě. Jo? Haleluja, nebo sloužím někomu, ale teďka v období koronaviru spíš prostě jsem byla v té modlitbě a ve slově, ale už se těším, jak to skončí. Protože už bych chtěla dělat něco jiného, haleluja. Ale věřím, že přijde ten čas, musíme být trpěliví. Haleluja. Takže užívej si ten život
ve vítězství, ne v porážce. Máš víru a skrze tu víru může žít ten vítězný život. Nepřijmej tu porážku, jo? Nepřijmej porážku, nepřijmej neúspěch. Prostě zachovávej si čistotu, jo? Ve svém životě. Haleluja. Dívej se na slovo Boží. Jo? Na slovo Boží se dívej. Někdy třeba lidé tráví více času se svou rodinou než Božím slovem. A pak to chybí. Pak já to vidím na jejich životech. Pokud se tak nemodlí, pokud nejsou tak v Božím slově, pokud dávají více času rodině, svým dětem, já neříkám, že nemají být se svou rodinou a s dětma, ale pokud jim věnují více času, pak to má dopad na jejich duchovní život. Vždycky prostě se za to modlí. Nedovol ani dětem, aby tě okrádali o čas. Jo? Dneska jsem měla sen s jednou sestrou a vlastně já jsem mluvila s ní ve snu a říká mi prostě, že ji nechci ztratit kvůli rodině, že jí věnuje hodně času té rodině. Jo? Takže pozor na to. Někdy i ta rodina může být překážka k vašemu duchovnímu prostě k růstu a taky duchovnímu životu. Vždycky si to hlídej, jo? Haleluja. Já teďka neříkám, že byste se neměli starat o děti nebo být s dětma, ale prostě modlí se za to a prostě dávej si na to pozor. Vždycky musí být Bůh na prvním místě. Tak, jak jsem mluvila i včera. Jo? Nejdříve hledej Boží království, jeho spravedlnost, všechno ostatní ti bude přidáno. Matouš 6. kapitola 33. verš. Jo? Hledejte nejdříve Boží království. Jo? Haleluja. Takže hledej Boží království, buď s Bohem a prostě pak dělej ty další věci. Takže skrze víru si vlastně, když jdeš tou správně skrze víru a tak si přivlastňuješ ty věci pro svůj život. Jo. Takže víra nebere ohled na symptomy nebo okolnosti. Prostě víra jde. Jdeš ve víře. Bůh něco řekne, jdeš to udělat. Nedíváš se na okolnosti. Já jsem teďka nedávno oslovila. Bůh